pánové, dnes po druhé a ne naposled hymna vítězů, která bude patřit vítězům kategorie C. Já už jsem zvu další český tým SK Střešovice a we are the champion pro tyto borce. Doufám, že nejenom pro mě, ale i pro vás, fanoušky a příznivce Kopané fotbalu, chcete-li udílení nebo předání zlatých medailí a toho největšího poháru, který patří pro vítěze této kategorie, kategorie C, SK Střešovice, tým, který byl založen roku 1911. Tak takto dlouho, dámy a pánové, již trvá, řekněme, historie tohoto týmu, který dnes nebo letos tady v Sušici vybojoval toto krásné první místo. SK Střešovice a we are the champion, jenom a jenom